Inspirace do života by možná... Možná by to bylo, že... To začínám hrozně špatně. Možná by to bylo, že... Eliška usne za chvilku. Tak chvíli možná počkáme, pokud nás bude haleka. Eli, zajímá tě oheň? Ty budeš pyroman po mně. Jsem od malička všechno zapaloval. Tohle speciální ohniště, to je nejnovější model 2019 mobilního ohniště typu kolečko. Nevím, jak bych pochopil to, že bych sám ze svého přesvědčení nejím maso ze svých důvodů etických, morálních, ekologických, tak přece to nemůžu dát tomu dítěti, když je to neposkvrněná nádoba. A byť ten starý osvědčený test, když dá dítěti jabko a králíka, co s ní a s čím si bude hrát? Ne, ale on dává hlavu dolů, že chce drbat v té afině. Ale dávej si bacha, nedávej k těm rohům hlavu, protože on se ohání po muchách, tak by tě mohl lajznout. Je modelka. Kvído je modelka. Asi v 15 jsem přišla teda na veterinu, na školu, a tam jsem vlastně prošla párkrát těma halama, těma velkochovama, tak jsem si řekla, tyjo, tak tohle teda fakt nechci podporovat. No a zároveň v té době jsem nějak potkala kamarádku na té škole, která, nebo vlastně to už nebylo na veterinu, to bylo u koní, tak jsem potkala zároveň nějak v té době, jsem potkala kamarádku, která byla vegetariánka a která mě řekla, že je celý život vegetariánka, její rodina byla vegetariánská, všichni dělali atletiku a já, wow, to můžu, no tak fajn, a pak jsem přestala jíst taky. Vzpomínka moje na to, když jsem se fakt rozhodla, že to maso jíst nechci, tak je, když mi babička vařila kuře a dala mi ty kosti, ať je oberu a ať to dám svýmu psovi. Jo? A že je to můj pes, tak ať si to oberu sama. A já už jsem v té době s tím masem problém měla, ale tak prostě to. Takže jsem to začala obírat a uvědomila jsem si, že bych mohla takhle stejně obírat svýho psa, jak to kuře. A udělala se mi z toho hrozně vlastně špatně, že to je vlastně taky živej tvor, nebo už ne, že to byl živej tvor a tady tohle mě vlastně přišlo jako k vegetariánství. To je fakt hrozně nepříjemné. No, to je dobrá otázka, jestli mají vegani lepší sexuální život a jako existují studie na to, že ano, že zvlášť teda u mužů, jako co se týče erekce, takže prostě jako kvalitnější a častější, jako i takový ty noční prostě erekce, když nejí živočišní potraviny, které to prostě utlumují. Takže asi jo? Takže ti, Kubo, říkej něco chytrýho. Jak se máš? Chytrýho. Jo, chytrýho, ty vole. Nebo chytrýho, ať 7x4 je 28. Taky ty malý slasti, jako najít se dobrýho jídla, na slunice, na sluníčku, projít se lesem, pokecat s kámošema. Nevím, děláš to nebo ne? Se mi to zdálo. Já to dělám, já si ne. Pořád hraju s rukama, pořád něco dělám, pořád ukazuju, i když nemám, furt se kroutím. Ale spíš jako, jestli nad tím přemýšlíš asi. Přemýšlím nad tím. Já si myslím, že to je hodně individuální. Mě třeba ovlivnil ten pozitivní právě směr, to, že mě ty lidi ukázali, jak to můžu dělat jinak, ale takový ty útoky na mě stylu jsi hajzl, děláš to špatně, zpamatuj se, takhle půjdem do záhuby všichni. Když člověk myslí, nebo má ty tradice zafixovaný tak v hlavě a věří tomu, že to celý život dělal správně, tak to bere jako velký útok na sebe. No, myslím si, že to je prostě tou osvětou, no. Jo, a ty to jsem zapomněl. Začít celovětou. Ty otázky tam nebudou. Tak celovětou. Jo, celovětou, jasně. Můj kolega teď čerstvě třeba má přetržené křížové svaly, což je jedno z takových neobvyklejších zranění v našem sportu. Nebo další má něco s okem, protože mu do něj někdo nechtěně dloubil prstem. A uvědomuji si, že tohle prostě je to, co by nechtěl postoupit, že to může být konečná, kdy ten sport přestanu dělat.
A ten druhý důvod je samozřejmě prohra, která každého demotivuje. A pokud nazbíráš 2 nebo 3 prohry, tak s tou psychikou ti to natolik zamává, že uvažuješ nad tím, že skončíš. A já jsem to už jednou takhle udělal, že jsem ohlásil oficiální konec kariéry zápasnické. A přemohla mě vlastně jenom touha ten sport dál dělat, ať už na jakékoliv úrovni. A pak přišla zase nabídka na zápas a já jsem ji prostě vzal. No a jaká je ta prohra na druhou stranu? Prohra je taková, že si najednou uvědomíš, co všechno do toho investoval za ty 2 měsíce. Tím nemyslím finance, ale čas. Dejme tomu mezilidské vztahy nebo partnerský vztah. A hlavně to jako úsilí tu dřinu, je kolikrát i bolest na tréninku i po tréninku. A to tě na tom nejvíc. A mě osobně nejvíc to, že vždycky zklamu trenéra, který mi jako věří. Jste připraveni, jo? Tak já teda jako šiju. Tak. Jo, co tě baví na šití? Na šití mě nejvíc baví to, že z látky udělám trojrozměrnou věc, to, že mi pod rukama vzniká něco. Pojďte. To tak jako začínalo, a když se pak člověk odstěhoval od rodičů, tak měl volný pole působnosti a těch zvířat začalo přibývat, no. Takže v bytě jsme vlastně v jednu chvíli měli pak asi 40 potkanů, vej. Protože takový záchrany, že jako vemte si je nebo je dáme hadovi. Mimochodem ty výmluvy jsou furt jako stejný, no. Vemte si to zvíře nebo my ho zabijeme.